čáro. Až půjdete. Já vám hodně uklost. Tak, Tečovice ještě povinná kontrola týmu podle soupisky a už je uvidíme při požární útoku. Je to tým, který nám uzavře první desítku startovního pořadí. V tuto chvíli máme asi 25 týmů přihlášených. Uvidíme, jak se nám to ještě případně zaplní. Tak vše nachystáno tak, jak má být. Pro Tečovice hodně Eleven, 17:24.